Bylo to dávno, v dobách, kdy hordy nepřátel loupily všude, i u nás na Moravě. Lidem se nežilo dobře, sužovali je rozmary přírody. Každý den však přijímali jako svátost. Proto tehdy věřili na zázraky i na to, že v přírodě žijí víly, které jsou lidským očím skryté. Je, už ji vidím. Ta je krásná. Marína se brzy zamiluje. Ale Chrbko, prosím tě, ty tomu tak rozumíš. Jsem přece kmotřička všech zamilovaných. Tak tomu musím rozumět. Mám to dáno přímo od přírody a vím, že jsou si souzeni. A s kým? To taky víš? Se svobodným pánem z Chropině. Právě se vrací z války. Jan je silný a chrabrý. To dokážu ocenit zase jenom já. Kmotra všech živlů. Ty tak se máš čím chlubit. Co všechno si už natropila? Plevel, bouře, krupobytí, povodně, pak suché horké léto. Jsi nepřející. Nemáš s nikým slitování. Zatímco ty, dobrá víla polí, ty by se s samou dobrotou rozdala. Tiše, ať se neprobudí. Je dobře, že spí. Má v sobě samou zlost. Třeba je v něm i dobré semínko. Jenom potřebuje trošku zalít, aby vyrostlo. Co to? Toto! Ty myslíš, že jako sirotek zemlejna si můžeš dovolovat na úřední osobu? Marino, počkej! Marino, počkej na mě, až tě chytím! Marino! Marino, počkej! Marino! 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 Marino, kde jsi? Vrať mi to! Marino, já tě roztrhnu! Marino, počkej! Marino! Vrať mi ho! Pojďte si pro něj! Bojíte se vody? Co to tam raky? Z těch nemají strach jenom čarodejnice. Ale jenom počkej, až tě chytnu. Počkej! Chytej! Ty se ho nebojíš? Nebojím se vlet vojsku v bitvě proti nepříteli. Tak, co bych se bál našich klepetáčů? Tady se přemnožili. Tak je nasadím do potoka u našeho mlýna. Kdo jsi? Jan. Ty jsi ten, co vedl vojska proti tureckým hordám a zahnal je až k velké vodě? Vedl. Zahnal. A uloupené hrady vrátil moravským pánům. Tak proč se neraduješ? Neslyšela jsi, že zemřel náš král? Země pláče. Kromě rosy na trávě jsem neviděla ani slzu. A jak ty se jmenuješ? Neslyšel jsi Drába? Nebojím se raku, a tak jsem čarodějnice. Přijdeš dnes večer? Přijď. Prosím tě, nedívej se na mě tak.
Nebo i já se zadívám. A co potom? Přijdu večer ke křížku. Budeš tam na mě čekat? Jako čekanka u cesty, co čeká na milého, který nepřichází? Já se k jiskřičkám tvých očí vrátím. Ale ty jsi urozený rytíř a já jen holka zemlína. Tak to si nemůžeme rozumět. Nebo ano? Co na ní vidí? Chtěla bych, aby mě někdo jako on miloval. No já. No jo. Proč ji někdo nemá rád? Protože jako víla nemůže vstoupit do světa lidí. Takový je náš osud. Myslíš? Já můžu. Vstoupím do světa lidí. A ukážu vám, jací doopravdy jsou. Jan se do mě zamiluje. Uvidíme. Ale on už se zamiloval. A může se vůbec člověk zamilovat do zlé víly? To vím i bez tvé knihy. Může. Potřebuji Janovo srdce. A pak budu nejkrásnější a nejmocnější na celém světě. Lidé jsou slabí a malověrní. Je to pán z Chropině, hodný člověk. Byla by ho pro tebe škoda. Jeho srdce by spálila na troud. A jak? Jestli ho plevelice jen jednou obejme, bude jako on. Zlý a bezcitný. Zapomene na Marínu. Ještě se nestalo, abych si nevzala, co chci. Už se těším, jak se budu hřát na jeho srdci. Souboj s Marínou o Janovu lásku nemůžeš vyhrát. Jan nepodlehne tvému pokušení. Myslíš? Uvidíme. Ale nezapomeň. Když prohraješ a ztratíš lásku člověka, přestaneš být vílou a mezi nás se už nikdy nevrátíš. To se nikdy nestane. Babo Kořenáško! Chytí! Babo Kořenáško! Dobrý podvečer, babičko, pomůžu vám. Dnešní noc ti může přinést neštěstí. Nikam nechoď. Nemiluj člověka, na kterého myslíš. Co vy o tom víte, babičko? Vím, co vím, Marino. Nad tvou hlavou se vznáší zklamání. Žádné nevidím. Až po jehodách.
Krautem manent, fides pes caritas, triáhek. A tak nyní zůstává víra, naděje a láska. Ale největší z té trojice je láska. Budu tě věrně milovat až do smrti. Budu tě věrně milovat až do smrti. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Zemský sněm pánů rozhodl, že za zemřelého vládce moravské země nebude hledat nástupce v cizině. Ty jsi statečný a u pánů vážený. Proč tedy hledat jinde vladaře, když ho máme mezi sebou? Benedictione perpetua rex regnum te benedicat. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Markrabě Moravský, nepřátelé se vrátili k hranici naší země a chtějí u nás znovu loupit. Doba žádá, abys shromáždil vojsko a v jeho čele se znovu vydal do boje. Musíš něco hezkého říct? Čekají nás těžké časy. Ale věřím, že s mojí milovanou ženou přineseme klid a štěstí naší zemi. Nový markrabě vás zve na hostinu. Thank you.
při pohledu na vás se musí každé ženě rozbušit srdce. Mluvil jste krásně. Trochu se mi zatočila hlava. Doprovodíte mě? Obdivuji vás. S mojí pomocí dovedete zemi k nebývalé slávě. Pomohu vám porazit nepřítele, věřte mi. Opravdu? A jak? Ve své moci mám to, co nikdy na světě. Vítr, hromy a blesky jsou moji spojenci. Záleží jen na vás, jak se rozhodnete. Pomohu tak naší zemi? Určitě. Co mám udělat? Obejměte mě tak, jako jste objal svou ženu. Nic víc. Už mi věříte? Věřím vám. Jste krásná. Můj milovaný. Bojím se o tebe. Ty se postarej o náš hrad. Před! Den šel za dnem, osamělá noc odcházela za nocí a Marína toužebně a marně vyhlížela, jestli se prázdnou dálkou už nevrací její milovaný Jan. Pojďte mi pomoct, je to na mě těžké. Nekřiš mi tu a dělej! Proč mi nedáte lehčí práci? Budeš dělat, co ti poroučím, Totok. Co tady křičíš? Myslela jsi, že bez pána to bude jiné? Chlapi šli bojovat, dělej, tak musí dělat děvečky. Tak to chodí. Totok. Ona mě schválně postavila tracha za záda. Dej to sem. Správčí, zařiď, aby se dráby co nejdřív dozvěděli, že nový markrabě zakazuje divečkám těžkou práci. Nový markrabě? Ale vždyť je někde... Nechceš uposlechnout rozhodnutí své paní. A správčí, všiml ses, v čem chodí naši lidé oblečení? No tak, šup, šup, šup. Chodí v tom? Na co mají? Nejsou nic než pánův majetek. Myslím, že bychom mohli náš majetek zvelebit. O, jistě, jistě, pane Bože. Děkujeme naší paní. Co pak už v chalupě děkujeme. Nemáte ani zrnko? Zima byla dlouhá a došli daleko. No, tady přidej. Stačí, jdi už. Přidej. Ale Totok, přidej tady, má doma tři děti. No tak přidej. Co se to tady děje? Takhle vítáte svého pána po vítězné bitvě.
Paní přikázala, že prý lidé měli hlad a také, že zima a sníh trvaly déle než jindy totok. A taky nařídila, že čelátka prý smí každou sobotu pracovat na svém totok. Totok je hrůza. Okamžitě ruším příkazy své paní. Nahrad! Obraťte! Nahrad! Kde jste vy, dobračky polní? Kde zase lenošíte? Přišla jsem se vám ukázat. Jsem docela jiná. Jak se vám líbí? Ty jsi ale rozkvetlá. A jak jsem tak šťastná. A proč? Protože má v moci Janovo srdce. Tak to je dobře. Vlastně špatně. Ne, dobře, ale spojí nám ze zlosti a rozmaru nesplevelý úrod. Mlč ty, popleto. Plevelice? Marína nosí pod srdcem Janovo dítě. Teď už se ho musíš vzdát. Dobračky, hlupačky. Z vašich řečí se nic nedělám. Jeho láska mi dává sílu. Ha! Marino! Dej si, Marino! Sluníčko na nebi radostí tancuje. Právě zapadlo. Proč jsi tak bledý? Dráby rozdávají z panského. Co je to za novoty? A výsosti. O sobotách a karabáčích jste už také slyšel. Slyšel a všechno zrušil. Mluvíš, jako kdyby si přišel o srdce i o rozum. Jsi jistě unavený. Pojď si odpočinout. Když jsme se vraceli z boje, všichni mě vítali s nadšením. Provolávali slávu, strojili radovánky a nosili dary. A tady mě nevítá nikdo. Jedou k nám hosté. Nechci se stydět za naši chudobu. Hotovo! Nebudeš se stydět. Pojď se podívat. Tak šup, šup, šup. Pozvala jsem k nám krejčího. Vítejte náš, pane. Sluším to. Líbí? Nesluší se, aby čelátka měnila svůj šat. To jsou válečné kořisti a dary, které jsem posílal domů. Ne zvěst o mé odvaze a vítězství, ale klepy o tvé dobrotě a moudrosti se nesou krajem. Místo slávy mě čeká výsměch, že mi vládne ženská sukně. Začne to oblečením a skončí s pourami proti trůnu. Běda, jestli si někdo něco takového ještě jednou oblékne. No tak šup, šup, šup. Správčí, pamatuj si to. Co se to s tebou stalo? Hosté tady budou každou chvíli. Připravte hostinu. Jestli máme z čeho. Pokladna je prázdná. Správčí, z čeho lidé ještě mohou platit daně? Platí už úplně ze všeho. Tak si rychle něco vymysli, nebo... Ještě neplatí daň z pometel a z komínu. Dobře, ať platí z komínu, když pečou z mé mouky. No ano, v každé chalupě mají přece komín. Zastáváš se čelátky? Chceš jejich přízeň, abys mohla vládnout místo mě? Snad na mě nežádlíš. Z lásky k tobě nosím pod srdcem tvé dítě. Já chci, aby bylo na svého otce pyšné. Jestli ovšem provedeš, o čem jsi teď rozhodl, přestanu si tě vážit. Ti nevyplašíš. Pomalu. No tak šup, šup. Naše poslední slepice. Ale jdeme, dělejte. Chyťte tu slepici, mi nemehla. Utíkej, slepičko, utíkej. Pán si pozval vzácnou návštěvu, tak ji přece musíme pohostit, dělej. Já nevím, že to nechápete. Kšt, kšt.
zažeňte si ji na Hradcaví. Opoveš se. Nejsem. Utíkej, slepičko, utíkej. Chytej. Z každé chalupy musíme vzít slepici, dvě kachny, 8 vajec a komínovou daň. A ty si dej pozor. To jsou moje poslední penízky. Andresko, pojď sem. Nemáš vymetený komín? To je nepořádek. Samá saze. Tak. A dostanu ještě komínovou daň. A dvojitou za ten nepořádek. Nedostanu. Tak si zapíšeme další dluh. A těch máš u nás požehnaně. To ještě tatínek s maminkou, než umřeli. Dluhy se musí zaplatit, ber kde ber. Ale abys neřekla, můžeš si trochu z dluhu odsloužit. Vykoupej se v heřmánku, ať voníš, pěkně se obleč a utíkej na hrad. Budeš posluhovat hostům. Nic pěkného na sebe nemám. Říká pěkně, tak pěkně. Když proučíte pěkná, tak budu pěkná. Líbí? Nebude zle, že máš na sobě to nové oblečení? Hinečku, miláčku, poručili, že si mám na sebe vzít něco pěkného. Tak co? Kolik už toho v sobě mají? Pečku loňského. Čerečku jste oblekli, doufám. Marina pilně rozdávala. Co se to dává, když to není z jejího? Moji ženu víc zajímají podaní, než moji přátelé. A zůstala jen taková obyčejná venkovanka. Nikdy z ní nebude urozená paní. Děvečka je ustrojená líp než on. Paní, s Andréskou je zle. Pomozte jí, prosím. Jsi připravený na nejhorší? Snad víš, že jsem zakázal nosit tyhle šaty. Proč porušuješ moje příkazy? Nebo snad někdo zrušil můj zákaz? Ne, vaše milosti, ale přikázali mi, abych si pěkně ustrojila. Když ti nestačí oděv předků, tak nebudeš mít na sobě nic. Pane markrabě, já vás vždycky hájila. Ale neuposlechla jsi mých rozkazů. Uteč, kdo můžeš? Ohnivý rytíř je tady. Podej mi ruku, Andrésko. Polekalo vás trochu železa? Kde je tvoje odvaha a statečnost, Jene? Vy se necháte takhle zesměšňovat? Marino. Nenapadlo tě, co si teď o mě všichni pomyslí? Ne, nenapadlo. Tím nejdůležitějším je teď naše dítě. Já chci, aby se tě vážilo, jenže ty se podle toho nechováš. Nesnáším tvoje domlouvání. Lidé pro tebe dřou. A ty jejich práci proléváš hrdlem cizích pánů. Jsi špatný markrabí. Je mi protivný i tvůj hlas. Tak takhle si na mě ruku stáh naposled. Táhni z mého hradu. Vyháníš i své dítě. Nechci tě vidět. Taky, že už mě neuvidíš. Budou
se posmívat, že vám utekla žena. Marino? Marino! Vrať se! Marino! Marino, slyšíš? Marino! Marino, slyšíš? Tak se vrať! Poroučím ti to! Jestli teď odejdeš, nikdy už se nevracej! Marino! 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 Marino, hledají tě. Prosím tě, nevíš o mně. Jako bych tu nebyla. Kam jdeš? Taky nikdy nepřijdeš včas. No jo, no jo. Vždyť už jsem tady. Sudby musíme stihnout dřív, než přijde plevelice. Má na něj spaden. Sotva ses narodil, už máš nepřátele. A proto ti dávám do života vzácný dar. Abys uměl každou nenávist překonat. Tak ty jsi to zrovna stihnout nemusela. Vidím, že jste mě schválně předběhli a že se tady naděluje beze mě. Až obejmeš svého otce, vrátí se k němu zas všechno dobré. Tvůj otec tě nikdy nenalezne. Je, tak tu jsou sudby. Když přes sebe od hlavy k patě přehodíš plášť, na kterém ležíš, zmizíš všem z očí. To nemáš nic lepšího? Plášť od hlavy až k patě? Můj drahý synáčku. Skřivánek tě vítá k nám. Musíš být silný a statečný. A nebát se ničeho na světě. Ani větru, ani bouře. A že ses narodil v ječmenném poli, budeš se jmenovat Ječmínek. Vaše milosti, šíří se zvěst, že se vám narodil syn. Lidé si šeptají, že ho vaše žena přivedla na svět. V ječmenném poli. Dala mu jméno Ječmínek. Váš syn by měl ležet ve zlaté kolébce a jmenovat se nějak vznešeně. Třeba Vítězslav. Nebo jako já,
Radslav. Taková ostuda. Přivejte ji. Ale kde ji máme hledat, pane? Věčmeni. Převraťte celou zem, ale najděte ji. Andrésko, Marino, prohledávají všechny chalupy. Ječmínka jim nedám. Pán ho chce vychovat podle svého. To nedovolím. Jdou sem, pojďte k nám. Podívejme. Jděte za krejčím, ukryje vás. Tam budete v bezpečí. Tíše, ječmínku, nepláč. Neotáčej se! No tak! Co si počnem? Lidi, pomoc! Pomoc! Co stojíš? Nechte ho být, prosím vás! Nechte ho být, prosím! Nohni sebou! Krku. Prosím! Však my ti ho zase z temnice pustíme! Jen co dostane 25 ran holí! Za to, že šel z Panského! Za chvilenku. Teď opravdu nemůžeš plakat. Zavři očka a spí. Vím, kam schovali ječmínka. No tak. No kam ho schovali, kam? A dostanu pak odměnu. Ale, ano. Tak, pojď dozadu. Dozadu? Proč dozadu? Ať nás neslyší, ten taky. No tak, jdi taky, no jdi. No tak, no kam ho schovali? Ještě slyší, dál, ještě slyší. Dál dolů, tam. Tak ještě, jdeme ještě. Tam. Tam. Ještě. No co to? Otevři! Co to je? Pomoc! Otevřete! Okamžitě otevřete! Děkuju. Ona opouští? To je vrchol! No, co to děláte? Co to děláte? Kam jdete? Oni utíkají. Co to má znamenat? Vraťte se! No to je zase... Jože! Pomoc! Stráže! Stráže! Pomoc! Pomoc! Pomoc, stráže! Stráže! Vem ženu a děti a utíkejte do města. Tam vás nenajdou. Paní Marino, vy nepůjdete s námi? Ne, neboj se, postarám se o sebe. Ječmínku. Marino,
Děkuji. Děkuji vám, že jste mi ho pohlídala. Máš málo času, Marino. Utíkej cestou k lesu a vydej se po pěšině vlevo k lesní chýši. A tam se schovej. Jste moc hodná, děkuji. Paní? Poplach! Dělejte, hledejte ho! Jo, bych! Hledejte krejčíka, nemůže být daleko! Tak pojď. Tady nám bude dobře. Zázrak. Kdo nám to tu připravil? Pro dobré lidi bude džbán vždy plný mléka. A z bochníčku chleba nikdy neubude. Ječmínečku, teď už se nemusíme ničeho bát. Šel čas, léto střídala zima, zimu znovu léto. A mezi lidmi se začaly šířit tajuplné zvěsti o ječmínkovi. Na sedláka Břošku se včera převrátil po vozi s koňma. Z ničeho nic se potom vůz zase obrátil zpátky na cestu. Přitom sedlák tvrdí, že byl daleko široko sám. Že nikoho neviděl. Zázrak? No. Možná to byl ječmínek. Ale co to povídáte? Vždyť je to ještě děcko. No, slyšela jsem, že se ječmínek umí proměňovat. Objevuje se kdy a kde se mu zlíbí. A jak přišel, tak zase zmizel. Taky jsem o něm slyšel. Prý trestá ty, co ubližují hodným lidem. Putuje tajemně po nocích. Co si to vymýšlíte? Jak by mohl? Je přece maličký. Ale kde pak? Má zázračnou moc. Krajem se nesly neuvěřitelné zvěsti o tajemném malém chlapci, ale po ječmínkovi a krásné Maríně jakoby se slehla zem. Maríno, kde se tu bereš? Všude tě hledají. Měli jsme o vás strach. Neboj se. O mě je dobře postaráno. Ten je pěkný. Nemohu se na něj vynadívat. Po celém kraji se lidé šeptají, že ječmínek bude náš nový král. Roste jako z vody. Andresko, uši mu z toho něco, aby byl oblečený, jak se sluší. Mám jenom tebe. A jak vám se daří? Je to čím dál horší. Pán nařídil, že musíme do zítřka zase zaplatit daň z komínu. Nemáme čím zaplatit. Už nám nic nezbylo. Daň z komínu? Něco ti poradím. 20 dukátů. I 15 je moc. Řekla jsem 20. Rychle pokladnu. Peníze se jen pohrnou. Lidé přinesli komínovou daň. Konečně. Vidíte? Měla jsem pravdu. Nakonec poslechli. Pojďte to tam. No tak, říkám, šup. Přivezli jsme vám všechny komínové daně. A kde jsou peníze? Kde bychom je vzali? Poručil jste, že máme přinést daně z komínu. Ber kde ber? Tak jsme vzali, co tam bylo, a tady je máte. Všechny. Do poslední hromádky. Pokojně. Tohle si vypijeme. To nemají ze své hlavy. Kdo jim to poradil? Povídáš.
tedy oni říkají, ječmínek. Děcko? V Olomouci si šeptají, že prý už si namluvil Totok. Děvče. Vždyť je to děcko. Dokonce i v Prostějově se povídá, že prý vyrostl a dělá zázraky. Hlouposti. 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 Maminko, a proč mě tatínek nehledá? Třeba hledá, ale najít nemůže. Já si ho myslím najdu sám. Marino! Andresko. Jak jste tady mohli přečkat zimu? Hlavně, že jsme to v bezpečí. Jak dlouho se budete ještě skrývat? Pokud bude třeba. Snad jednou Jan dostane rozum. Ušila jsem, co ječmínek potřebuje. Vyzkoušej si to. Pojď. Andresko, pojď si sednout a vyprávěj mi, jak to dopadlo s tou komínovou daní. Pan Jan prý dokonce uvěřil, že nám to poradil ječmínek. Asi dostal strach. Strach? O ječmínkovi se povídají všelijaké věci. Lidé nechtějí sít ječmen. Říkají, že prý kam ječmínek šlápne, tam ječmen vyroste. A proto si prý páni mají počkat, až jim ječmínek pošlape pole. To víš, Andresko, každý si ječmínka představuje jinak. Vaše milosti! Vaše milosti! Hledají vás. Kdo? Biskup. Řekni, že nejsem. Aha. A kde jako jste? Na lovu. Řekni, že jsem jel na lov. Na lov? Pane? Kam koukáte? Štěstí se zvrtlo proti mně. Netrap se. Máš přece mě. Vidím marnost. Marnost? Je. Marnost. Kam jdeš? Hledáš náhodou tatínka? A chceš vědět, kde bydlí? To bych moc chtěl. Tak pojď. Dovedu tě k němu. Zemskému sněmu pánů se nelíbí, jak náš markrabě vládne. Dokonce se jim donesly i zvěsti o jeho synu ječmínkovi. Sliboval, že s manželkou přinese své zemi štěstí a svému slibu nedostál. Když za ním přijedeme, on tady není. Jak tady můžete všichni věřit, že to dítě dokáže takové zázraky? Co pak nejste schopni ho najít? Tak teď už musíš sám. A neboj se. Když máš na hlavě kapuci, nikdo tě nevidí. Tak běž. Tvůj tatínek je někde tam. Tatínku. Pane, nejste můj tatínek. Bože, no co si to dovoluješ? Ty nepoznáš jeho excelenci, pana biskupa? Ne, nikdy jsem ho neviděl. A vy také nejste můj tatínek. Chraň mě, Bože. Tak vám děkuji. Byl to. To byl. Ječmínek. To
Nakonec by mohla být pravda i to, že budeme mít nového krále bez naší vůle. A bez našeho požehnání. Tu pověst o novém králi musíme zničit. Racleve, díku, prosím. Díku. Ta pověst je jako tahle hrst peří. I když se budete snažit sebe víc, nikdy všechna peříčka nesezbíráte. S tím dětskem musíme skoncovat. Vím, kde se skrývá jeho matka. Tatínku, kde jsi? Hrbko, co jsi to zas provedla? Už se na to jejich trápení nemůžu koukat. Ječmínku. Ječmínku, tvůj tatínek je v moci zlých kouzel. Abyste mohli být zase spolu, musel bys ho vysvobodit. Vysvobodit? Já a jak? Povím ti, co musíš udělat. Je to hodně nebezpečné, ale nesmíš se bát. No, tak jak se... Hele, podívej! Halo, nevíte, kde spí můj tatínek? To jsem já, Ječmínek. Nebojím se. Vůbec se nebojím. Nebojím se. Vůbec se nebojím. Srdce by mi patřilo celé. Běda tvému synovi. Tatínku, pomoc, tatínku! Andrésko! Andrésko! Andrésko, pomoz mi! Já? Jak bych mohla? Marina tě měla ráda. Kde se ukrývá? Ječmínek je v hrozném nebezpečí. Já vím, ublížil jsem ti. Odpusť. Prosím. Tak běž se k mamince, běž. Teď už můžeš. Maminečko, maminko, maminečko moje. Srdéčko moje, kam ses mi ztratilo? Ty moje zrníčko, ty moje ječmínečko, tohle už mi nikdy nedělej. Odveďte je. Čeká na ně hladomorna, odkud se živí, ještě nikdo nikdy nedostal. Neboj se, maminko, já jsem s tebou. Ty? Ty už nikdy neuvidíš slunko. Puste je! To nedovolím! Poroučím to.
Neděláš dobře. Víš, co si o tom děcku budou vyprávět? Jen ať si zůstane hrdinou. Ne, nesmí. A nebude! Jena! Pozor! Za všechno může. Čarodějnice je to. Neopovažujte se mě dotknout! Víte, kdo jsem? Babizna. Ne! Nechte mě! Ne! Já tě varovala. Ztratila si kouzelnou moc. A ze světa lidí se k nám už vrátit nemůžeš. Ne! Ne! Nechte mě! Nechte mě! Ne! Marino, moje krásná Marino. Ječmínku, běž k tatínkovi. Tatínku. Děkuji ti. Nevěřila si, že láska dokáže víc než úklady a pletichy. Neměla se smíchat do lidských osudů. Já tě varovala. Tak se tady měj. My zase někdy přijdeme na návštěvu. Bylo to dávno, v dobách, kdy lidé ještě věřili na zázraky. Od těch časů si vyprávějí o ječmínkovi.